Zdravím a chtěl bych vám ukázat náš nový přírůstek do rodiny. Vlízli se nám v líhni tři housátka. A jsem pro ně taková její náhradní matka. Kam se hnu, tak pořád za mnou. Dneska jsou jim tři dny. A rád bych vám ukázal vždycky průběžně, jak rostou, jak se vyvíjí. Teď vidíme, že už krásně sami zobou travičku. Jak říkám, jsou jim dneska tři dny. Tohleto vlevo, co teď je vidět, tak to se vylíhlo o půl dne později, než sourozenci. A je vidět, že je takový drobnější, nevím proč, ale prostě to tak je. Budeme sledovat jejich růst. A de facto vlastně jim dělám takovou náhradní matku, protože kam se hnu, tam pořád běhají za mnou. Naštěstí na to mám spoustu času, že se můžu věnovat. Jsem zvědavý, jak moc si na mě zvyknou. Zatím kam se hnu, tak pořád běhají za mnou. Nemůžu vlastně de facto udělat ani krůček pryč, aby za mnou neběželi. Hej, Dusa. Ještě třetí dáme na to zapomněla. Tak kde seš, kde seš? No pojď, pojď. Tak. A už je tady taky. Doma jsou ještě v teple pod žárovkou, takže takhle beru jenom prostě vyvenčit. No ale natočit je to skoro nemožný. Je pořád jsou v pohybu. Jsou to takový roztomilý kuličky. Vybírají si hodně mlíčí, to mají rádi. Opravdu jsou schopný jít za mnou kamkoliv. On se už i chodí do vody. Nenecháváme tam dlouho, jenom na chviličku. Protože samozřejmě jsou fakt miminka ještě a nechce by nám prochladla. Doma jsou pod žárovkou, kde se mají možnost ohřát. Mají tam napáječku, mají tam i granulky. Ale několikrát denně takhle s nima chodím na pastvu. Protože pořád je to pro ně lepší než nějaký granule, že jo? Tak husa, husa, jdeme, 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 pojďte, pojďte honem, honem, běžíme, honem, honem, bráškové, ostatní taky. Tak. A kde máme třetího? Už je tady taky. Tak. Chtěli byste si zaplavat? Tak pojďte. Pojďte do vodičky. Tady máme bazének. Šup. A hop. Jdeme, jdeme, jdeme. A už je tam, už je tam. Už jsou tam. Už jsou tam. Hala, a už se i potápí. O, dívej se. Ale jak to umí. No to je něco. To jsou šikulky. Takhle se potápíš. No teda. No pojď, pojď. Pojďte, pojďte, pojďte tu dýhle ven. Bude vám to? Moc chcete pomoct. Pojďte tady dlen, půjdeme na travičku. No pojďte, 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 šup, šup, šup. Jdeme, pomůžeme vám. Honem, pojď. Jeden. Další, op. A další. Pojďte na sluníčko voschnout. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. No to je kalup, to je kalup. No ty vypadáš teda. Ty půjdeš brzo pod žárovku. Takový potápěč je to malej. Už jsem zkoušel i kopřivu. A jim teda nejede. Ale teď zase, teď to bylo vidět. Jak letím tou hlavičkou. Kopřiva přeci jenom pálí. A
Takže oni musí opravdu zjistit, co je k žrádlu, co není. Tak, pro začátek stačí na ukázku. A já za chvilinku odnesu pod žárovku, protože dáme ta, jak se potápila, tak aby byla brzo suchá. A zase za čas udělám nějaký videjko. Už byl housátka větší. Můžete se mnou sledovat, jaký se z nás stanou kámoši. Teda aspoň doufám, samozřejmě.